samozřejmě máme velice mladý tým a kolikrát i neskušený a my musíme prostě tyhle ty zápasy hrát na krev a myslím si, že se nám dneska ten zápas docela podařil, hlavně ze strany, když to vezmu, toho oslabení, kdy jsme hráli hodně těch oslabení a vlastně nedostali jsme z toho gól a to je třeba, co se nám povedlo oproti přátelským zápasům. Samozřejmě na druhé straně byla vidět ta zkušenost těch hráčů, kteří umí podržet puk a to mládí je trošku takový janci a občas na úkor nějaké rychlosti, tak místo toho, aby tam trošku podrželi puk a tady to, tak to odhazujeme, ale já myslím, že z toho pohledu mýho musím ty kluky pochválit a myslím si, že i pro diváka to musel být zajímavý hokej. No, samozřejmě spokojení z první a ze třetí třetinou, když jsme zatím šli a to spokojení jsme, když jsme dali na 2-0, tak jsme začali zbytečně jančit a samozřejmě, když nás popravu potrestala, a mohlo být po dvou třetinách i horší skóre, než bylo a samozřejmě, když dáte gola 8 vteřin před koncem, tak je to hodně šťastný a ten zápas vypadal spíš na remízu, měla být asi remíza, ale prostě se to k nám dneska přiklonilo, za to jsme samozřejmě rádi.